Tak, Mickey je mi sympatický, kromě jiného, taky, že jezdí do Plzně se mnou. Jo, rádo se stalo. Kdo nebyl v Plzni, tak nepochopí. Ale kromě toho, že znáte takový ten Diamond Race, jak ty debílkové jezdějí v těch fárech a potom si je nechají zabavit někde, jako já jsem to nepochopil, co tam je za... Ale Mickey dělá úplný opak. To znamená v podstatě, že řekne, hele, pojďme udělat závod vlastně pro chudáky, ale mnohem zajímavější. Děkuju. I když máš úplně lauternic, tak pořád můžeš procestovat Evropu a bude to mnohem vzrušující a mnohem víc adrenalinu, než když máš prostě zlatou kreditku. Takže Mickey škoda a jeho fuck up. OK, já se prvně potřebuji omluvit, protože už mluvil o tom Diamond Race, já jsem byl dneska pozvaný na Mostecký okruh a že se tam bude něco natáčet, že bude jako řídit auto, co má 350 koní, tak jsem se teda na stroj, vzal jsem si košily s tím, že už to pak jako sfouknu v jednom a půjdu sem na fuck up, budu mít košily, pěkný oblečení, ale ono, když letíte do zatáčky ve 150 a vypadá to, že se rozmáznete, tak ta košile se trošku propotí, tak jsem si řekl, že můj dnešní outfit bude takový lehce neformální, přestože dneska je sváteční večer. Druhá věc, co se chci omluvit, tak ta prezentace. Já nejsem úplně fotograf a nemám fotografa. Takže pokud někdo z vás by chtěl být jako nájemným, no nájemným ne, nemám budget, tak dvourodním fotografem, tak vás poprosím, abyste se mi přihlásili a scháním člověka, který mi bude fotit. Možná si pak dáme společný selfiečko na závěr. Takže těch fotek tam nebude moc, já to popíšu stručně. Jsem z Pardubice jsou taková placka na zemi, nejsou tam žádné hory a já jsem od malička vždycky chtěl všechno, co jsem nemohl mít, což bylo cestování, bylo to nějaký hezký hory, hezký holky a já jsem samozřejmě nechtěl, že jo. A chtěl jsem někam do zahraničí, chtěl jsem prostě vidět svět a neviděl jsem ho. Vyrůstal jsem v rodině, která nikdy necestovala, naši mě vzali dvakrát v životě do Španělska, na Costa Bravu, na stejné místo a já jsem prostě věděl, že chci vidět ty hory, že chci vidět jako něco hezkýho. Viděl jsem film Statečné srdce a tak jsem se rozhodl, že budu stejně jako ten William Wallace, jako Mel Gibson, tam lítat po Skotsku. A v 17 letech jsem zorganizoval expedici do Skotska. Podotýkám, že v té době opravdu jako nikdo v mém okolí necestoval. Jako prostě jet do zahraničí byl big deal. To prostě bylo nereálný. A já jsem chtěl, takže jsem vlastně rok a půl scháněl 8 lidí, kteří se mnou jeli do toho Skotska. Tam jsem zjistil, že ať se naplánujeme úplně cokoliv, tak vlastně jako nic z toho tak úplně nevyšlo, snad kromě té letenky tam a zpátky. A zjistil jsem, že to jde, že to není zase tak velký problém někam vyjet. Tak jsem ještě ten rok se zbalil, vyrazil jsem na dvoučlennou expedici do Rakouska, to vidíte jako obrázek číslo 2. Na dvoučlennou expedici do Rakouska ta expedice měla ten problém, že jeden z členů onemocnil den předem, takže jsem měl sám. Každopádně vylezl jsem 3000 vrchol, a tím jsem si dokázal, že jsem horal, začal jsem o tom přednášet. A uvědomil jsem si, že mám velký talent na slezání hor, takže jsem další rok vyrazil na nejvyšší horu Evropy. A šli jsme na Mont Blanc, to je třetí obrázek. Tam jsme samozřejmě získali spoustu zkušeností, zjistili jsme, že i v srpnu může být minus 30 a měli jsme tam víceméně, já jako čerstvý absolvent lavinového kurzu, abych byl teda připravený, tak jsem tam vlastně spočítal 3 100% možnosti, jak umřem. A tu noc jsem si neuvěřitelně užil. Vlastně já jsem se celou noc usmíval, protože jsem věděl, že ten život stál za to a že to je pořád víc cool, než umřít jako s bramburkama na infarkt někde u televize. Že aspoň, když bych to náhodou přežil, tak to bude fajn historka. Třeba do Lucerny. A vedle mě tam ležela ještě kamarádka Lenka, kamarád Ivoš a kamarádka Lenka, ta úplně sdílela to moje nadšení a celou noc řvala s tím, že teda v jednu chvíli, když už se nám jako rozbortil stan a popraskaly tyčky, tak ji Ivoš objal, v tu chvíli se rozeřvala ještě víc. A ráno jsme zjistili, že si v tu chvíli vzpomněla na tu scénu z Titaniku, jak tam jim tam teče do té kajuty ta voda, ten děda obejme tu babičku, pač ví, že umřou, že jo? No, takže to byla historka z Mont Blancu, každopádně úspěšně jsme ho zdolali.
pak jako postupně skrz nějakých dalších třeba 30 nebo 40 zemí, co jsem ještě jako navštívil nebo výletů, tak jsem ještě se potkal tady s medvědem, tam vpravo, to bylo v Kalifornii a byl to krásný výlet s kamarádem Lukášem. Rozhodli jsme se, že půjdeme na krátký výlet v Yosemitech, že to bude 22 kilometrů, bohužel jsme si neuvědomili, že ta mapa je v mílích. A takže úplně strhaný jsme při sestupu se bavili o tom, že vlastně symbolem Kalifornie je medvěd a že by tam náhodou mohl být nějaký medvěd. A Lukáš z toho byl o něco nervóznější, já už jsem se zase začal usmívat, že to je vlastně v pohodě, že to, jak jsme vyčerpaný, tak jakože prostě to nějak dopadne. V tu chvíli něco zapraskalo z lesa, Lukáš říkal, že tam je určitě medvěd, já jsem říkal, že tam určitě není a obešli jsme zatáčku, byl tam medvěd a tak jsme na sebe chvilku koukali a Lukáš říkal, tyjo Miky, co mám dělat, já jsem nečetl žádnou příručku, jo, co se má dělat, když je tam medvěd. A já jsem pochopil teda, že v tu chvíli si on myslí, že já jsem nějakou příručku čet. A tak jsem říkal, OK, tak se mu nekoukej do očí, buď samec, obhaj svoji pozici, sundej. Jo. Sundej batoh a vytáhni GoPro, aspoň to natočíme. No, každopádně v průběhu let jsem zažil spoustu zážitků, který mě vlastně nestály moc peněz. Začal jsem stopovat, lidi mě zvali k sobě domů, zvali mě na večeři a já jsem poznával spoustu kultur. Zahodil jsem Google, začal jsem se spíš těch lidí ptát na tom místě v té destinaci, kam oni rádi chodí, kde si jako nejradši odpočinou, kde mají nejradši ty místa, spíš než abych se ptal Google, kam chodí všichni ostatní turisti. A já jsem zjistil, že tady ty zážitky mě neuvěřitelně obhacujou. Když jsem začal i vydělávat nějaký peníze, tak jsem zjistil, že vlastně čím víc zaplatím, tak tím horší ten zážitek je, nebo tím méně si z toho odnáším, že vlastně hodnota zážitku neodpovídá té cenovce a chtěl jsem se o to podělit a tak jsem založil nějaký low-cost race. To je takový závod po Evropě s cílem projet co nejvíc míst po Evropě za co nejméně peněz a splnit co nejvíc výzev, jo? Třeba takové ty věci, co děláte běžně, jo? Dostat se do televize, vyfotit se s prezidentem cizím, u nás ty zajímavý prezidenty zatím nemáme, a, jo? Nebo stopnout si letadlo, nebo zapařit si na festiáku s nějakou celebritou na pódiu, co by mě tak napadlo, zorganizovat demonstraci za záchranu neexistujícího zvířete. Jo? To je hodně cool dovednost, to byste se divili, kolik lidí je v Amsterdamu ochotných protestovat za záchranu jednorožců. A tady ten závod letos poběží po pátý. A ono to zní jako teďka ten příběh strašně cool, ale já jsem se vlastně přišel podělit o jeden takový fuck up, ale koukám, že jsem vlastně spotřeboval 70% času říkáním toho, o čem jsem vůbec nechtěl mluvit. No. Co se podělalo? Já jsem předtím, než jsem založil nějaký low-cost race, hrozně chtěl podnikat. V té době jsem studoval nějaké dvě vysoké školy, protože jsem si říkal, že jo, studovat jednu vysokou školu, to je spousta volného času a spousta kamarádů. A to znamená, že mít dvě vysoké školy, to znamená dvakrát víc volného času a dvakrát víc kamarádů. Takže po tomhle vzoru jsem šel studovat tady ještě fyzioterapii do Prahy, mezi tím jsem studoval v Olomouci management a říkal jsem si, že bych chtěl podnikat a s kámošem se pořád nevěděli, jako v čem by se teda podnikali. Řekli jsme si, že do Čech přitáhneme takovou věc, kterou ukážu na dalším snímku, jenom co se podělalo, tady navazoval slide, samozřejmě prachy se podělaly, logicky. Nakoupili jsme tady ty bumper boly, se to jmenuje. Viděli jsme to někde na YouTube, že si to lidi na sebe oblíknou, koukají jim z toho nohy, pak do sebe narážejí, hrozně se tomu smějou a je to strašná sranda. Tak ty peníze, co jste viděli na minulém slajdu. My jsme byli studenti, v té době příjem 5000 měsíčně bylo jako fakt hodně peněz. Jakože nekecám, hodně peněz. Studovali jsme v Olomouci, ne v Praze, takže to fakt bylo hodně peněz. A tak nás nenapadlo nic lepšího, než si půjčit půjčku 180 tisíc a poslat je do Číny. To znamená, ta fotka před tím, jak jste ji viděli, tak to byla poslední chvíli, kdy jsem ty peníze viděl.
A rozhodli jsme se, že zainvestujeme tady do těch bumper bowlů. No, říkali jsme si, jak to pojmenujeme, říkali jsme si, že by to měl být český název, protože budeme mířit na český trh, že by to mělo být nějaký krátký, lehce pochopitelný, hlavně teda v češtině, takže z toho vzniklo Play with Balls. Jako minimálně to bylo zapamatovatelný. Každopádně přišli nám teda nějaký balóny, po první hře se všechny jako popraskali, to znamená 180 tisíc čoudů. Ještě jsme nakoupili takový ty krásný, tady ty vlajky, jo, ty se ve větru taky rozlámaly. Každopádně bylo nám nějakých 22 a připadali jsme si cool, že podnikáme a zaměstnáváme svoje spolužáky, takže to nás pořád hřálo u srdce, než nás ty spolužáci začali podělávat a vybírat kasu. A samozřejmě ne všichni, teda to bych nerad pomluvil, byli tam úžasní lidi taky. A co se tak ještě stalo? Půjčili jsme si dalších 220 tisíc a rozhodli jsme se, že si koupíme auto a budeme expandovat na slovenský trh. Takže při 50 tisícový ztrátě jsme po měsíci na Slovensku se vraceli autem a 3 kilometry před hranicema nám schořil motor toho auta, který jsme koupili. Co bych tak ještě řekl? No, kamarád, který tam se mnou seděl, tak říkal, tyjo, Miky, vám se sede fakt úplně všechno, jako ty to děláš jenom proto, abys to pak mohli nevyprávět, nebo... Opravdu, jako... Všechno se podělávalo a tak jsme si říkali, že vlastně ta druhá várka balónu, co jsme nakoupili za část těch 220 tisíc, tak se začala, ty balony se vlastně jako taky začaly mrvit a tak vlastně jako se všechno podělávalo a nic moc nevydělávalo. Tak jsme nakoupili ještě nějaké další blbosti, skákací hrady a akvazorby a paintballky a takovéhle věci. Pronajímali jsme to firmám a stalo se z toho teda teambuildingová agentura. A já jsem si tam uvědomil, že jako můj nejšťastnější moment byl vlastně tenhle, což bylo v době, kdy jsme vyhráli s tím naším konceptem, že tady s těma bumperbolama dobijeme Čechy, tak my jsme s tím vyhráli rozjezdy roku jako podnikatelskou soutěž. A nejšťastnější moment byl proto, že jsme vyhráli 30 tisíc a druhá věc byla, že jsme ty balony v té době ještě vůbec neměli. Každopádně, jak se to všechno jako tak sralo, tak jsme si říkali, uděláme si aspoň radost, tak vyhodíme prostě 20 tisíc za nějaký pěkný víkend nebo večer a rozhodli jsme se, že natočíme teleshopping, že si s to uděláme srandu k Vánocům, tak jsem se rozhodl podělit se s vámi o jedno video, tady je to rozbitý auto a tam bude ten rozbitý balón. Pokud vám to nestačí, přesvědčme se znovu. Náraz rovná se zničení. Já to nechápu. Co se to děje? Co jste to udělali s naším kaskadérem? Mnohem větší náraz, maximální rychlost, balón stále vydržel. Ono součástí toho videa ještě bylo druhý video, kde uvidíte krásný výsledek. Tak. Dneška už nikdy nestane. Představujeme vám revoluční Bumper Bowl 2015. Cože říkáš, už 2015? Ano, od 2015 se vše odrazí proti útočníkovi, ale... Jo, bohužel prostě tím, jak jsem už říkal, že se sralo úplně všechno, tak výsledkem, já jsem byl ten, co mlátil tou kytarou, tak výsledkem bylo tohle. Takže vlastně jako, já úplně nevím, co jsem si z toho odnes. Každopádně po dalším asi roce a půl snažení jsem teda svůj podíl prodal a v tuhle chvíli ta firma tak nějak funguje. Jako, můžete si bumperboly objednat, už jsou relativně funkční, já už tam teda nefiguruju, ale musím říct, že pro mě ty zkušenosti, které jsem měl za 2 roky snahy o podnikání, tak pro mě byly neuvěřitelně cenný, například v tom, že jsem si uvědomil, co to je mít dobrý lidi okolo sebe, dobrý kamarády, kterým můžu věřit. Uvědomil jsem si, že kvantita nevítězí nad kvalitou. Ona přišla samozřejmě konkurence, měli 8 funkčních balónů, my jsme jich měli 80 nefunkčních. Jo. A spoustu dalších věcí, třeba to, že... Jestli znáte takový to indiánský pořekadlo, že prostě nesnažte se jezdit na mrtvým koni, jo? Tak já jsem se tam prostě rok a půl snažil jezdit na mrtvým koni a fakt se mi nepovedlo ho rozjet. Takže moje poučení určitě bylo jako, pokud už jako se něco fakt sere, tak je dobrý umět použít selský rozum a rozeznat, že hele, tady to asi nepůjde, tady tudy nepůjde cesta. A
Myslím si, že jsem překročil asi tak dvojnásobně časový limit. Takže já vám poděkuju za pozornost. Ještě snad podotknu, že jsem si teďka vzpomněl. O víkendu pořádám pilotní ročník takového závodu pro otce a syny. Jo. Vytáhneme kluky prostě od obrazovek. Jmenuje se to Adventure. Tak kdyby ještě někdo z vás byl otec nebo syn a chtěl by vytáhnout svůj protějšek, tak pojďte závodit. Uděláme z kluků chlapy a donutíme odřít si kolena a zjistit, že to je normální. A být zodpovědný za sebe i za druhý lidi. Takže to bude tenhle víkend. To je všechno, konec reklamy. Děkuju za pozornost. Miki. Budeš mě být. Okolik jsi to přetáhl? Tak dáme aspoň dva dotazy. V čem podnikáš? V tuhle chvíli bych řekl, že tam poněkud diverzifikovaný. No, jedna z těch věcí, vlastně snažím se, aby Low Cost Race byl jako zajímavý nejenom pro lidi, aby to ukázalo, že vlastně to není jenom hranici, ale hranici s přesahem, že jim to vlastně něco dá do života, tak vlastně tady s tou seriózností se pojí i to, že se snažím jako do toho dotáhnout nějaký partnery, který by byli schopní aspoň částečně zaplatit můj čas. Tak to je jako část té činnosti jako fundraising. Potom děláme Leap Building, což je akce pro firmy založená na low cost raceu, která vlastně analyzuje silné stránky lidí, toho, jak se chovají, když nemají žádný prostředky a musí zaplatit jinou hodnotou než financema. Jo, jo. Silné stránky. No. Dělám konzultace, když někdo potřebuje nastartovat nějakou svou osobní vizi, cítí se ztracený v životě, tak to s ním většinou probírám. Dělám nějaké přednášky ve firmách, teďka jsem školil komunikační dovednosti v Jihlavě. Takže to mám takový jako rozprostřený zajímavě. A plus teda samozřejmě pomáhám kamarádům investovat a mám nějaké finanční záležitosti. Tak, dáme poslední dotaz. Večera, poslední dotaz večera, to je něco. Tady, ano? Ještě jednou, jestli má Miki babu, máš babu, Miki? Ne, nemá. To nemůžu říkat veřejně, to jo. Ale jako asi... Tak, no. Miki se asi zdrží potom na baru, takže pokud tady jsou potenciální baby, tak meeting point dole potom v kavárně na vrhu teda. Jo, přátelé, já vás ještě potřebuji poprosit, jak jsem říkal, já fakt nemám žádný fotky. Já chci poprosit ještě speakery, i Tomáše, i klidně ostatní, jestli bychom se takhle nevyfotili. A ono totiž jako všichni vždycky chtějí nějaký úsměvy nebo nějaký takový rádoby nenucený pózy. Já vás poprosím, když je dneska fuck up, takže byste ukázali svoje nádherný prostředníčky na tu fotku. Pojďme si udělat selfiečko. Pojďte se mnou. Hele, já můžu jít domů, jako, to tady jako odřít. No. Tak pojďme na to selfiečko, jasně, ještě dostanete pak tričíčka. A já chci být prostředníčky. Tak, Miki to teďka. Jsi taky? Jsi jenom ty? Počkej, jak to funguje. Takový masný čela. Paráda, děkuju vám. Tak, Miki Škoda, máš ten mikro někde, tady.